Ahoj a vítejte u dalšího videa a taky vítejte v Kauflandu. Nemyslel jsem si, že tohle někdy řeknu, ale to tak, na mém kanále půjdeme asi nakupat do Kauflandu, protože dneska ráno jsem se tak prohlížel Instagram a z ničeho nic tam na ně vyskočilo video, kde byl Kaufland server a to na 5M. Takže jsem se připojil a uvidíme, co nás dneska bude čekat. Vpravo nahoře můžete vidět, že jsme customer, takže jsme zákazníci momentálně. Ale jsou to i různé práce. Já mimochodem, tohle taky není žádná reklama s Kauflandem. Tohle je taky nějaký rumunský server. Tady půjdu nakoupat do rumunského Kauflandu. Ale právě, že byste měli nacházet. No moment, já fakt můžu jít nakoupit. Tak to moment, tak nejdřív půjdeme nakoupit a pak půjdeme pracovat. A jsme se připravili na pořádnou šichtu. Je léto, tak si jdem koupit nějaký meloun. Pro nějaký melounisko. Mají tady rohlíky? Bagetku? Něco k snídaní bych potřeboval. To nemají tady žádné rohlíky. No tak si dáme teda chleba, no. Mám to tam? Mám to? Jo, mám to. Něco mám? Teď ještě potřebujeme toho melouna. Není to žený melounisko. No ty krásu, tak aspoň jablko. Mám citron, ne? No, tak nevadí, no tak melouna nenakoupíme, ale tak nějaký maso. Co pak tu máme? Jak mám to rumunské, tak tomu vůbec nerozumím. Nakup? Mám to v tom? Nemám to jenom ten chleba. Absolutně nevím, jak se tady nakupuje. To zvládnem, to ne, oh, nějaký ty krás, to jsou pořádný klobásy. Už tomu rozumím. Škoda, že teda není jako anglicky, ale je to rumunsky, no. Rumunsky úplně neumím, no spíš vůbec. Ještě nějaký pití by to chtělo. Ještě nějaký pití, mlíko nepotřebuju. Nějaký pitíčko. Mlíko. No nic, nějaký nákup máme. Ty krásu, tak to moment. Jasně, chleba asi úplně nemusíme. Chleba asi nemám úplně QR kód. Masíčko taky asi úplně ne, ale čipsík. Píp. To je všechno. Už nic nemám. Nebo kradu ještě něco? Print, prosím, já bych to chtěl vytisknout. Máme to. A jestli jenom to chvilku trvalo. Dobrý, a teďka bych se chtěl stát zaměstnancem. Dobrý den, chtěl bych, a to bude asi tady. Tady budou asi nějaké informace, očividně. Jo. Tak teďka budeme... Butcher, to znamená, že půjdeme k masu. Půjdeme krájet maso. No, jak se to teda dostanu? Jo, tak už to vidím. Masíčko masivní. Já mám nějakou práci. Musím jít k tomu? Ne. Myslím, že musím prostě čekat na nějaký jako ostatní hráče. Tak momentálně jsem tady asi úplně sám na tomhle serveru. No, nic tady nevidím, takže Butcher úplně moc fungovat nebude, tak se dáme něco jiného. No. Tak se dáme normálně obyčejného prostě, co je normálně krámu. Ty vole, jaký pěkný outfit mám. Koukejte na mě. No, nic moc tady zatím jako toho moc není jako co dělat. Tak to moment. Kam to mám odníst? To nevím, kde to je potřeba, asi nikde. Jsem se to měl nakoupit asi mnohem více. No to jako potřeba není nikde, očividně, jakoby no. To možná funguje, když tady je prostě více lidí. No nic, retail worker taky úplně nic nebude pro nás, protože prostě asi to funguje i na ostatní hráče, že prostě když hráči nakupujou, tak my pak můžeme dávat jako zboží do skladu. Tak se dáme aspoň uklízečku, ne, to je něco snad bude. Kde pak je nějaký nepořádek? Tady. Škoda, že tady není ten stroj, jak tam vždycky jezdí a uklízej to tím strojem. To asi v Rumunsku ještě není. Tak koukejte na mě. Ještě nějaká špína. Tak, to bychom taky měli uklízeče. Management, tak teď budeme manažer. Zase, takže moment. Lomeno start job. Tak, manažer, co bude naše práce? Tady něco taky je. A tu jsem brát uklízeč. Manažer tady nebude přece uklízet. No tak, když není zrovna práce, tak proč by tady neuklízel, viď? Taký bordílek. Nějaká špína. Tady. Nějaký masíčko nám chybí. Píšu si. O mlíko nám taky chybí. Ano. Všechno tady zapíšeme. A pak zkusím toho obyčejného zaměstnance. Jestli náhodou pak to tady třeba nemusí doplnit. Že šéf mu dali rozkazy, že doplň mléko. Jasně šéf, už jdu doplnit mléko. Jo, a že to ještě tady uklízíme. No víte to? To je zase nějaký... No ty kráso! Tak očividně to v Rumunsku mají a jedem.
Ona se pořád myslí, že jsem pořád jako uklízeč, ale to vůbec nevadí. No ty kráso. Počkej, já jdu moc rychle, musím jít jenom 5 km. To je takhle? No ty kráso, no. To nic nestihnu. Ještě 20 sekund. Tady budem drandit. Jsem zvědavý, když dostanu jako nějakou výplatku. Jsem tady byl na nákupu. A ještě se mi nevrátili peníze. A, tak hotovo? No zkusíme teďka ten jiný job. A zkusíme tohle retail workera. Přesně tak, teď jsem jako tohle. A tady nepotřebuju start job. Ok, já musím teda něco doručit. Tak moment, já nevím kam. Tak to vezmem. Tady máme ten merchandise. Tak a kde pak jsou potřeba, mi pověste. Sem? Není problém, doplníme. Krabici nemám, takže očividně jsem to doplnil. Let's go. Další krabici prosím. Tady to bylo, jo, tady to přesně bylo. Doplníme. Zapíšeme. No, vím, že můj košík je, tady je můj košík. Týpek nakupuje. Tak to moment, tak to počkej. Máme zákazníka, pojďte na něj. Jo, zákazník. No mě tady chce zbušit ten zákazník, chápete to? To kde, kam jsme se dostali? No jsme v Rumunsku, no tak se nedivím, že mě chtějí zbušit. Ty kraso, zas úkol. Moment, jdu ho přejet. Týpku vole, pojď sem. Zažiješ peklo vole. Stůj. Co je vole? Špína na zemi. Hej. Hej. Tu je. Tu je šéfe, tu je. Další týpek je tu. Ty vole, můžeš jít nakoupit něco, ti říkám. U ní nevidíš, že jedu. Počkej mě. Počkej mě, bráško. Pojď. No to nefunguje. No, tak zase změníme na chvilku job rychle. Že budem... tohle. Cashier, díky. Nakupuje ten týpek nebo ne? Tam zmizel. Tady je. Nakupuje týpek, nakupuje. Já to jenom zkontroluju. Tyjo, to je nákup. Ty krásu, pojď mi. Já je pak obsloužím. To je geniální. Co to zapl? Jdi pryč. Ty vole. Já nevím, jak jsem to zmáčkl. Kamarádi, něco jsem tady zmáčkl, já nevím co. No nic kamarádi, já se takhle asi s vámi loučím, protože absolutně nevím, jak jsem toho menu zapl a nejde mi to dát pryč. Mačkám tady celou klávesnici a nic. Nic nejde. Takže doufám, že jste si Kaufland video užili. Jako pokud tady bude více lidí, tak třeba to může být nějaká sranda, že budete pokladní a budete tam jako markovat. Ale jo, to je pro tohle video opravdu vše. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Byl bych za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. Popřípadně můžete podpořit tím, že dáte díky, anebo se stanete členem. Jako je Big Homie Klaus Velíšek, který upgradeoval svého člena. Dále pak homies jako je Cookies, Jonáš Lamda, Bulldozer, Flipranek, Dušan, Teráš Kretí a Štěpán Hip. A Little Homies jako je Pegasus, Hlubkáš, Tomáš Petr, Hřetman, Vajdli a Alex. Díky homies, mějte se a ahoj.